Tomáš Garrigue Masaryk těsně před smrtí měl nějaký poslední slova, který zaznamenal jeho syn. Zapsal je v nějaký dopis, který se měl otevřít v určitý datum. A to datum je letos v září. Letos v září. Letos v září se má otvírat dopis jeho posledních slov. Těžko říct, co tam může být, jako tam může být. Tak co, neposrali jste to, ty vole, není země v prdeli, víš co? Ty historikové, to je největší den v mém životě, prostě jsem 40 let historik a teďka se otvírá poslední dopis Tomáše Garrigua Masaryka, první československého prezidenta, ty vole, borce jak Suně, každý druhý náměstí je po něm pojmenovaný, a tam jenom Benešek Kokot. A ten Adolf je docela sus. To fakt bylo tohle. Kámo, dal bych si bacha na to Adolfa, nic mi na něj fakt nesedí. No, každopádně mě to mega zajímá, co tam vlastně může být, jestli nám teda jako něco vzkázal, nebo tak třeba Tatrách je poklad, víš co, a my už to tady nemáme, vole. Hlavně si nechte tu podkarpatskou Rus. Když víš, že za sebou nechá dobrý odkaz, tak se ho přece nepošpiní za 90 let, kámo. Jo, tak jsem vohnul tuhle sedlačku. Tam jsem vyvraždil vesnici, ale pro mě nasrali. Masaryk. Tak bychom ho přezdívali Masakryk. Tak to byl nejhorší vtip na světě, Jo, je to fakt. Masakryk.